Ať si to mnohdy neuvědomujeme, každým dnem jsme blíže k vyspělejší budoucnosti, kterou si často ani nedokážeme představit. 5 let zpátky vyšla interaktivní příběhová hra Detroit Become Human, která právě jednu takovou možnou budoucnost skvěle představuje. Ukazuje nám svět, ve kterém není téměř nic, co by stroj nedokázal dělat lépe než pouhopouhý člověk. Už docela dlouho zpět jsem byl požádán, abych tady tenhle skvost zahrál a jelikož je poslední dobou takový halo okolo umělé inteligence, myslím, že není lepší chvíle, nežli právě teď. Jen na úvod bych chtěl vysvětlit, že tahle hra staví příběh v závislosti na rozhodnutích hráče. O tom to celý vlastně aj je. Bude to teda asi docela dost cinematický, místama pomalu srdcervoucí, zároveň si nejsem jistý, jak to zrovna já budu celý komentovat, no a hlavně budete svědky asi těch nejdebilnějších rozhodnutí z mý strany, který možná povedou i k tomu, že tahle série bude mít třeba jenom 5 epizod, protože mi všechny 3 hratelné postavy dost možná okamžitě chcípnou. Ano, i to se může stát. Na druhou stranu vsadím své panictví, že větší fail se na československé scéně ještě neobjevil. Jo, a zároveň ty charaktery jsou docela dost ukecaný, no, jak jsem řekl, cinematický. Děkujeme, milá slečno. Každopádně, za předpokladu, že mě neznáte, mé jméno je Baron Rico, jsem kvalifikovaným expertem na špatná životní rozhodnutí a upřímně doufám, že ten příběh, který vám tady uvařím, vás, no, minimálně alespoň pobaví. Moje vyjadřování se sice bude průběžně vulgární a zvrácený, jak už je u mě tak docela zvykem, ale na druhou stranu, hej, obraz videí by měl vypadat skvěle a jako bonus tu máme oficiální češtinu. Jako poslední bych vás asi měl varovat před sekcí komentářů, neboť přesto, že jsem tady na YouTube zcela zanedbatelný sráčíček, pořád se může stát, že tam někdo vyblije spoiler, a já jsem tak docela línej na to, abych to mazal, takže pokud neznáte příběh hry, no, dávejte si bacha. Tohle už je na úvod vše, takže otevřete si své bašty a chlast, no a nějaký nový příběh můžu smazat, stejně tam žádný nebyl. No dobrá, takže rok 2038 a tady pan Android je vyjednavač podle všeho. Nevíme zatím proč konkrétně, jedině, že byste znali příběh, to se může stát každopádně. Jenom na úvod chci říct, že je docela dost věcí, které dneska budu vysvětlovat okolo hry, abyste tak jako docela pochopili, o čem to tak zhruba je. A myslím si, že nejlepší příklad bude tady na pravý straně, protože jak jdeme tak okolo, můžeme si všimnout, že můžeme sebrat tady portrét nějaké rodiny, no spíš obrázek nebo fotku, tak se nevyjádřím správně. Každopádně po krátké analýze náš Android zjišťuje, že vidíme rodinu Philipsových, konkrétně 3členů, a v tuhle chvíli, co se vlastně stalo, není jenom, že jsme pohlídli na obrázek, která v podstatě je, ale zároveň se nám hypoteticky otevřely další možnosti v příběhu, které třeba budeme schopni využít, nebo nám otevřou novou cestu příběhem. A když se tou cestou vydáme, tak už se samozřejmě nevrátíme. Každopádně, co je ještě důležitější, je tady na zemi ryba. Konkrétně čichavec zakrslý. Ne, to není tak důležitý, jako spíš důležitější jsou rozhodnutí. Protože v tuhle chvíli se můžeme rozhodnout, jestli malýho uplácanýho bastarda čichavce necháme plácat se na zemi, anebo jestli ho zachráníme. Já si tak říkám, že i přesto, že jsem zatracený stroj, nebude tak špatný ho zachránit. Tady tyhle rozhodnutí zrovna tady na začátek asi nemají takový význam, podle mě to funguje spíš jako takový druh tutoriálu, proto mi přijde nejideálnější tak jako vysvětlit, že tyhle věci budeme dělat po celou dobu hry, my budeme často hledat všechno možné tady okolo, především když jsme vyjednavač, no, vyjednavač není detektiv, já vím, ale, no, tak za chvíli pochopíte. Please,
jo, já jsem nějak zapomněl zmínit jednu věc, nebo nejenom jednu věc. Docela dost nejsme zrovna oblíbení, jakožto androidi. To ještě uvidíte dneska, počkat, tady musím prozkoumat okolí a musím zjistit, že, nebo spíš zjišťujeme, že máme najít kapitána Alena, ok? Každopádně, pokud by vás zajímalo, jak milá paní domácí zjistila, že jsme android, je to nejspíš podle toho kolečka, co vidíte na straně hlavy našeho sympatického vyjednavače RK-800. Samozřejmě, že podle toho oblečení je to asi taky docela roznatelný, ale tohle jsou takové jako, jak bych to řekl, klíčové indikátory běžného androida. Nicméně, máme najít toho kapitána, takže se za ním podíváme, protože tam opravdu uvidíme nějakou tu pořádnou konverzaci a tady předem se chci omluvit, budu muset se docela rychle rozhodovat, protože i mlčení je v podstatě rozhodnutí, ale můžu třeba jednou mlčet, abyste to viděli. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. A tak tady zjišťujeme, že tady máme nějakýho devianta, který podle všeho drží rukojmí, ano, jakož jsme vyjednavač, tak je potřeba něco zjistit. I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Tak, teď si můžeme zkusit i třeba to mlčení, jak vidíte, dole se mi vlastně pomaličku mi uniká čas, tak uvidíme, co to udělá konkrétně. Šance na úspěch nám klesá, takže co se tady děje, je, že nějakýmu androidovi tady v okolí, nějakým domácímu androidovi zkrátka jeblo a drží rukojmí přímo na nějaké terase balkónu, nebo co to má zatraceně být. No a samozřejmě ten rukojmí je člověk, jeden z té tříčlenné rodinky. Paní domácí to není podle všeho, když zatáhli do výtahu, takže zbývá buď pan domácí, anebo, nedej bože, dcerka pana domácího a paní domácího. Doufám, že se nestane, ale uvidíme, uvidíme. Každopádně, proto abychom zvýšili své šance na úspěch, tak podle všeho bychom měli udělat několik věcí. Za prvý asi pochopit, co se tady stalo, potom teda bychom měli zachránit rukojmí za každou cenu, ale to nezáleží na té šanci, to vlastně záleží na té šanci, ale především bychom měli nejdříve i lokalizovat tu rukojmí, nebo to rukojmí, pardon, co to byl bych, zrovna označuje tady tohle slovo. Každopádně, je potřeba se podívat, co se tady vlastně kurva fix stalo, protože jak jsem řekl, tahle hra má několik různých mechanik a třeba tady si zahrajeme tak trošičku na detektiva, protože tady vidíme, no podle všeho, kufřík na zbraň, který je na zemi. Ale my můžeme zjistit mnohem více, třeba že v tomto kufříku byla MS-853 Black Hawk, ať je to co je to, byla to nějaká střelná zbraň podle všeho a dokonce vedle ní ležela krabička otevřených nábojů munice 355. Tady se dle dvou detailů náš chytrý android může zrekonstruovat celou scénu, co se zhruba stalo. Když ji přetočíme, můžete vidět tady krásnýho pivota. Nepletete si se slovem pilot, říkám pivot, který, no, to jsme to přetočili na začátek, takže po maličké analýze zjišťujeme, že někdo, nevíme přesně kdo, ale podle všeho deviant, vzal kufřík tady z vrchu. Ukáž, můžeme zjistit i přesně tak. Deviant sebral otcovu zbraň, to jsme zjistili právě tady z téhle části toho celého, té celé rekonstrukce. No a pomaličku zjišťujeme, že ji položil na zem, teda ten kufřík položil na zem a tu zbraň asi podle všeho sebral. No když tam chybí, tak nic jiného mě nenapadá. Takže tohle nám zvýšilo o pár procent šanci na úspěch, protože zase jsme zjistili něco více, ale 50%, já nevím, 50-50 není zrovna něco, do čeho já bych se vydával rád. Takže zkusíme se podívat, co je tady dál. Aha, tady máme nějaký tablet, nebo co to vidím. Tak se na to podíváme. Hele, zjistili jsme jméno Devianta, android se jménem Daniel. Tady máme dál sluchátka, tam hraje nějaký punk.
Dítě neslyšelo střelbu. Otázku je, kde to dítě je? Ono, ono je na té terase, a vám nebudu lhát, abych opravdu jako... jo, prohledej pokoj rukojmí, no. Takže děcko je na terase a právě Daniel ho tam drží pod krkem, nebo kdo ví, co tady máme dál? No, taková krásná moderní koupelna, co já bych za ní dal. Všechny tři ruce a jednu nohu, není problém. A do prdele, já máme tady mrtvolu, prozkoumat oběť, no dobrá. Takže pane detektiv vyjednávač, co to tady máme? Ukaž, analyzujeme za prvý, kdo to je. John Phillips, takže no, myslím si, že tohle nám tak docela redukuje. Kdo by konkrétně to rukojmí mohlo být, vyberte si. Protože John to koupil přímo do plic. Ale nejenom do plic, John to koupil aj do ledviny. No do prdele, Johne, ty se jak řeše to? Co tady máme dál, tyjo? Třikrát to koupil, krvácení do plic, no. Takže z tady těchto detailů můžeme zase zrekonstruovat, co se kurva fix stalo Johnovi. Když to pěkně přetočíme, tak... No až na úplný začátek, ukáž to, můžeme se dívat tak jako po okolí, zjišťovat, že třeba právě za Johnem stál deviant se zbraní. Když si to ještě o tom zjistíme něco více, tak dokonce zjišťujeme, že John něco měl v pařátě. No dobrá, tak se na to podíváme. John se otočil, koupil jednu, koupil rovnou dvě takhle za sebou, do prdele, tyjo, no jo no. Deviant Android, ten míří naprosto přesně, podívejte na tu ránu, John normálně, ty jsi to málem koupil do koulí, ale nevím, jestli, kdyby si z něj vybrat, no, nevím. Každopádně, v tuhle chvíli taky zjišťujeme další věc, a to tu, že John, když byl zastřelen, tak zahodil ten tablet, který leží právě kousek odsud. Pokud je to tablet, je to nějaký zařízení podle všeho, no a tohle nám zase otevřelo další možnosti v celém příběhu tady týhle, jak bych to řekl, kapitoly. 60% šance na úspěch, takže zjišťujeme více a více, což by nám mělo pomoct v tom, abychom zachránili mladou slečnu Philipsovou. A tady víme, co se kurva fix stalo, no jistě, Devianta měli vyměnit. Nebo spíš, jo, co to do prd... A kurva fix, ten střílí, jak kdyby nebylo zítřka. No odtáhni toho, kámoše. Koukám, že ten dopadl mnohem lépe než tady John. Tam, že neprostřelili obě plíce nebo tak něco, ale koukám, že tady pan policajt už na tom není tak dobře. A do prdele, co to tady máme za mrtvolu? No to na to se musíme podívat, musíme zjistit, co se stalo. Čím více víme, tím větší je šance na úspěch, ok? Takže, kdo ty seš? Tady tohle je policista Anthony Descartes, který... Nevím přesně, kolik mu je, ale vypadalo, že by měl brzo do důchodu, upřímně, no. Tak to není zrovna potěšující. Koupil to přímo do pravé srdeční komory, no tak ten byl na místě mrtvej zaručeně. Ale zároveň zjišťujeme, že dokonce pan policajt střílel podle všeho, ale můžeme se na to podívat tak jako více do detailu, co se konkrétně stalo. Protože, když se na to podíváme, tak zjišťujeme, že tady policajt Descartes, nebo spíš oficír Descartes přiběhl na scénu a první, co udělal, bylo, že postřelil Devianta. Přesně tak, střelil ho přímo do ramene, ale rameno není hlava a vypadá to, že v tu chvíli... O, Deviant minul. Pozor, Deviant minul. Ale, to se mi nezdá, to je až nečekaný. Nicméně důležitý je, že rukojmí bylo svědkem střelby a koukám, že tady z Daniela z Daniela vyšly hned tři výstřely, dva minuly, ale jeden... jeden šel přímo do toho srdíčka. A to není zrovna nejlepší. Nevím, jestli můžeme zjistit třeba něco více tady z tohohle, protože tady jde vidět ta trajektorie té kulky a mířila někam tam dolů do stolu, ale pochybuji, že nám to něco odemkne. Můžeme se tam zkusit podívat. Nicméně i čas tady je tak trošičku jako problém. Každopádně zjišťujeme poslední věc a to je, že důstojníkovi Deckertovi odletěla zbraň přímo pod stůl, takže zase to bychom měli tak jako zajistit, aby náhodou nedošlo k nějakým problémům. 69% šance na úspěch, hohohohoho. Nicméně, ta bouchačka. Tak, co to máme? Takže...
Americký zákon o androidech, no jistě, tak jako docela důležitá informace, androidi mají přísně zakázáno nošení jakýkoliv zbraní. Co to znamená? No, máme pořád možnost si tu zbraň vzít, ale to by byla tak docela blbost, takže to raději zahodíme. Ale tady zrovna tohle bych bral jako takovou součást trošičku toho lore tady týhle hry. Nevím, jestli tady něco dalšího, co bych tady měl být, tady to vypadá fakt jako rozstříleně, to jak ty kulky letěly všude možně. Tak, co je tady dál? Ale no tak, Conore, teď není čas na to, abychom si tady prohlíželi časopisy, ale... Chlapče, no má je tady se to nějak vaří, nechceš to... Co na co čumím? Já do prdele, já tady snažím vypnout tady kotlík. Teď je tady celý vzplané s tebou. Rodina se právě chystala k večeři, tohle mi nepřijde jako podstatná informace, ale jeden nikdy neví. No nicméně. Jo, piano. Momentík, počkat, co to vidím? A no jistě, Danielova krev, že ano? No, krev, jestli to chcete nazvat. No, čerstvá modrá krev, no dobře, no, je to urozený. Model PL600, co to znamená, těžko říct, ale není to náš model, my jsme RK800, to znamená, že jsme asi vyspělejší, protože máme, víte, tak 800. A poslední botička. O, sen Quentina Tarantina, dětská, no dobře, no, tak, no, to je jedno, já asi budu držet hubu. Rukojmí by mohlo být zraněno, to je docela důležitá informace, upřímně, ale to piano, to mě zajímá nejvíc. O, tady asi nic moc... Ne, vypadá to, že piano nikoho nezajímá. No nic, no, tak vypadá to, že jsme vyplýtvali všechny možnosti, které jsem tady našel. Takže teď myslím, že máme nějakých 80%. 72% na úspěch. No nic, no, jdeme na to, hele. Stay back! Don't come any closer or I'll jump! Dobrý, to je ale krizová situace tady, nicméně vypadá to, že můžeme otevřít jménem, to není špatný nápad. Ježiš, ten postraný vrtulník, jsem měl 70%, už jsem na 50. Já se posedu, dobře, musíme ho uklidnit, ok? A vypadá to, že Daniel to tak docela ztratil, nicméně měli bychom... Dobře, omlouvám se. She's just like all the other humans. Daniel, no! Omlouvám se, ale tady budu asi docela dost rychle volit ty možnosti, protože jak vidíte, čas ubývá, takže... That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with. Dobrá, musíme na něj asi podle všeho soucitně, to mi přijde asi nejlepší možnost, upřímně. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. A dopadlo, chce odvolat vrtulník. Ježiši, to je dilema. No dobře, jdeme na to. There. I did what you wanted. Hey, to je ale šance na úspěch, 90%, ok. Takže, poslední šance, kámo. I'm your last chance, Daniel. You let it slip, they'll kill you. Let the hostage go, you have no other choice.
want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Ale to je píčovina, kámo, to nepůjde, ale můžeme mít nějaký kompromis, říkáš? That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. I don't want to die. Ale neboj, přece neumřeš, kdo by tě zabíjel, je tady jenom 20 snajperů okolo. Okay. I trust you. You lied to me, Connor. To bylo ale drama. Každopádně úspěšně jsme přežili, což je fajn. Dokonce i rukojmí přežilo, akorát no Daniel to nějak nezvládl, cože? Ke statickému serveru se nelze připojit. A do prdele, se mi to teď neuloží ta hra určitě. No nicméně, poté co vlastně splníme kapitolu, tak tady máme takový krásný diagram, který nám ukazuje všelijaké možné možnosti. No to je zase kombinace toho za všechny prachy u mě. Každopádně tady... Když se tak jako celý projdeme, tak vlastně na začátku mise, to jsme byli u toho výtahu, tak jsme šli dále a zachránili jsme rybu. Každopádně očividně z těch dvou možností fakt jako nezáleží na tom, co jsme si měli vybrat, takže jo, byl takový tutoriální, nevypadá to, že by se to větvilo jako někam dále nebo tak. Potom teda jsme hledali stopy, zjistili jsme snad všechno, co šlo a u té zbraně jsme se rozhodli, že si tu zbraň nevezmeme. Tohle by třeba už mohlo vést někam dále, možná jsme třeba mohli zastřelit Daniela, kdo ví. Nikdy jsem to neskusil upřímně, protože na začátek jsem hrál už asi třikrát nebo tak. Každopádně další možnost, nebo co se možná stalo, bylo, že jsme ztratili docela dost času, ale očividně to nevadí. A pak dojde na vyjednávání s Deviantem, kde těch možností jsme nevyužili spoustu, nebo spíš jsme se jimi nevydali, protože to nejde. Říct, že bychom je nevyužili, my jsme se zkrátka rozhodli jinak a podle toho se nám nakonec jsme se rozhodli lhát Danielovi, získali jsme si teda dostatek důvěry a nakonec ho zastřelili, ale mohlo to dopadnout celý úplně jinak, protože byly tady ještě další, no, bylo tady dalších 5 možností podle všeho, takže předpokládám, že jedna z možností byla, že Daniel zastřelil nás, další možnost, že zastřelil rukojmí, další možnost, že zastřelil, já nevím, rukojmí a pak skočil dolů. Těžko říct, co všechno se vlastně mohlo stát. My sami jsme ho mohli třeba zastřelit tou bouchačkou, kdybychom ji vzali od policajta. Možná, nevím. Každopádně jo, no, tady takový strom uvidíme v podstatě po každý kapitole podle všeho. Někdy bude méně rozvětvený, někdy více. No a doufám, že to tak docela objasňuje celý systém téhle hry. A pokračujeme, hele. Co to sakra je? Terminátor 6 nebo co? Musím zničit lidstvo. Vypnout, zastavit. Ne? OK. This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. Zoe, ta zlolka? Děláš si prdol? Tak, co pak tady máme? Ať se na to dívám, jak se na to dívám. Moment. Ne. Pane bože, oni nás prodávají. Androidní zóna, no tak to je v prdeli. No a každopádně já vám tady zatím ukážu milostný páreček, jak si snaží koupit třetího do svých postelových hrátek, tak si to užijte, já se zatím napiju. Víš, že oni to už mají to vybavený?
Nejvíc morbidní mi přijde, že androidi prodávají androidy. To je docela takový, jak bych to řekl, vtipný, pomalu ironický. Ne, morbidní, to je trošičku přehnaný a co to do prdele, pašík? Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name. Kara. My name is Kara. Hej, to byla malá Zoe, momentík. A už je pryč. No, co se dá dělat? Tak, jít do obchodu Bellini Paints. No, tak to je docela důležitá informace, nemám jediné tušení, kde to je, ale dejme tomu. Kurde, tady se dělá takový krásný, prosluněný den, no toto. Tady se pozí, zvuky přeskakují. Člověk by se z toho posral na dvakrát. No, takže, co jsem chtěl říct, tak... Už jsme viděli vlastně dvě hratelné postavy, viděli jsme Conra a co to tady je zase? Hey, water. You have run 12 miles and are 5 miles away from your goal. Tak tu po něm hodil. Kolikže uběhl 12 skurvených mil, děláš si prdel, že tady srazí ženskou na ulici, kurva, ten cápek je monstrum. A my, že jsme šílení tady. No každopádně, a co jsem to chtěl říct? Jo, jasně, takže viděli jsme Conra, a co to? Ve 4, aby to bylo hotový. Já myslím, že cápci dělají, co můžou. Proč jsou oba černí? No, dobře, já se nebudu ptát na detaily. Takže, viděli jsme vlastně Conra, viděli jsme Karu a teď tady hrajeme za Markuse, což je třetí hratelná postava a... Pane bože, gejové! Ne, to je v pořádku, je rok 2038, tak jako už se proberte do moderní doby. Každopádně, GPSka na pravém tlačítku, jasně, máme jít zhruba tam tím směrem, tak se tam pomaličku vydáme, z ní, co já tady budu říkat některé další informace, na které jsem zapomněl. No, tak to bylo od vás velmi milé. Milá slečno, krucina, však té práce tady je pořád málo, že ano, ten android to tady čistí celý den, vy si tady odhazujete své zatracené klímky. A co na to životní prostředí, strana zelených, by vás doslova vykuchala zaživa. Umělec. To je Ed Sheeran. To je Ed Sheeran z budoucnosti, trošku zarostl. Oh, ten hlásek, oh, pane bože, dokonalý.
Tak, podíváme se, co tady je teda dál, a já bych jenom chtěl říct, že tady tato hra je podle všeho, co jsem zjišťoval, zhruba na 15 hodin, což by mě mělo vyjít asi nějakých, dejme tomu, 20 epizod. Co je ale důležité, je, že to má asi 40 až 80 konců. To až je takový, je mi jasný, jak si říkáte, jak jako až, tak buď to má 40 nebo 80. No, oficiálně 40 konců, ale je tam v podstatě 80 kombinací, to znamená, že některé konce v podstatě končí úplně stejně, jenom je tam třeba jenom malinká, opravdu miniaturní změna. Každopádně tady už jsme teda u toho obchodu, tak ať nezdržuju, podíváme se dovnitř. Jak je, to je barviček, co tady vlastně máme objednat? Identification verified. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. A no dobře, ti zaplatím, ať teda barvičky a budu teda co nějaký umělec. Transaction complete. Děkuji, pane Android. A jo, Androidi prodávají Androidům. Já si nemyslím, že by to bylo pro nás jedině, že by tady Markus už byl deviant a kreslil, já nevím, tady v tomhle už si nejsem jistý. Každopádně, a na kontrolu, jo, no hele, když jsme u toho kontrolu, tak zrovna Detroit Become Human hraju na klávesnici a na myši, ač ono je to docela dost dobře dělaný vlastně na ovladač, myslím, že snad to vyšlo prvotně na nějakou konzoli, já už si nejsem jistý tady v tomhle, možná to byl PlayStation nebo něco, nějakou dobu trvalo, než to vlastně přešlo na počítač, ale já jedu na počítači a nechal jsem si mé klávesnici myš, ač tady hned vedle sebe mám zrovna kontroler nebo gamepad, nebo jak tomu chcete říkat. Každopádně, poslední, co jsem zapomněl zmínit, je, že titulky, co vy vlastně vidíte, jsou zhruba na střední velikost nastavený. Jde tam hodina i velká, ale já jsem si říkal, že to nebude vyloženě potřeba, i kdybyste měli mobil, tak byste měli být schopni přečíst. No a pokud dojde na tu grafiku, která je fakt nádherná, tak jedeme na 60 frameů, nejvyšší detaily, no a jo, to je snad všechno, co jsem chtěl říct. Tady máme kurva nějaký pochod, nebo co to je? Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Yeah. Yeah. Ježiši, Jared Leto z Vyše a Karen se na mě vrhli. Co teď? Já se zvednu, však uvidíte vy hovada. Auj. Jared Leto je nějaký nastranej dneska, co se děje do prdele, já myslím, že to je doslova oáza pozitivity většinou. No, jak si asi můžete všimnout, k androidům se nechovají zrovna pěkně, protože spousta lidí kvůli toho přišla o místa a tak dál. No, je to tak jako, jak jsem řekl, trošičku mi to připomíná ty dnešní dilema s umělou inteligencí. Každopádně mám pocit, že nám ujel autobus. No, ježiši, musíme počkat na další. No, já už bychom mohli aj nastoupit, že ano. Další diagram. U Kary to nebylo, u Kary to byl fakt jenom takový jako začátek hry, ale u Markuse
No, něco málo jsme mohli udělat jinak, ne, že by na tom vyloženě záleželo, protože, no, jako jo, záleží na tom, ale není to, neznamená to, že bychom jako dělali něco špatně. Takže procházka v parku, poslechli jsme si umělce, ještě tady byly nějaký další možnosti, já fakt nevím, co to je, já jsem ten park prošel už asi 3x, 4x, nemám tušení, jako co jsou ty další věci, tady dokonce bylo nějaký rozhodování. Kdo ví, kam nás to mohlo zavést, no, možná jsem nemusel odjet autobusem, možná jsem mohl někde chcípnout, nebo třeba se stát umělcem a nahradit ho, kdo ví. Což by, no, to by doslova podpořilo celou tam tu demonstraci proti androidům. Každopádně jo, no, to jsou barevné odstíny splněny a my pokročíme a tam to za chvilinku to aj zabalíme, danstvo a panstvo. Ano jo, snad si nemyslíte, že nám tady pašík bude otevírat dveře od auta, to ani náhodou. Tak se na to podíváme, no už tam na nás čekají, že to vypadá hrozně ten dům, tady mám bydlet, zachraňte mě někdo, hele, tam něco vidím vzadu, momentík. O, tady se buduje, sadím se, že to budují další androidi. Co to tady? Dům 423, nebo co? You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Pašík Todd se jmenuje. Já úplně zapomněl. Ježiš, tady je úkolů jak nasere, no, tak to dneska dělat nebudem. Takže dám slovo panstvo, já si myslím, že tady tohle by na pilotní epizodku stačilo a asi proto, že jsme si ukázali všechny tři postavy a v podstatě celý koncept hry. Jak vidíte, možná to bude místama akční, ale většinou to bude opravdu dost příběhově založený, takže... Jo no, díky za vaši pozornost, doufám, že se vám Detroit Become Human v mém podání zatím líbí, že jsem vás vyloženě nezahrnul spoustou detailů. Každopádně tady už to pro dnešek valíme, takže ještě jednou díky za pozornost, díky za podporu, pokud jste se rozhodli mě nějak podpořit. Ve popisku pod videem jsou nějaké odkazy, co můžete omrknout, jako vždycky. No a to by bylo asi všechno pro dnešní epizodku, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.